Juhoš! V dupe! V dupe! V dupe! O, a pověd! Sad si tyhle, ale zapadí do předu. Čo máš si tak mocno, zamkněte oči i pod žádným pozorem nemáte nic robiť. Jestli budete coś robiť, to nepustíme vás. Si tam ten zezgodu. Jezus, jak to zbacíte. Dobro, my si čekajte i na tým dalším, bo vás nevypuštíme, sorry. Ej, my se nevypuštěj. Ej, začníte tančit. Jak zatačíte, to vás vypuštíme, ale s kopem v dupe. Ej, to mi tam už nevypuště. Je. Ej, ještě ne, bo mi dejte video. Dejte mi video. Ruce to! Chutíme se! Dobre, nepojďte to znovu! To se nudne robí! Musel jsem zrobit, kdyby budeš než mě! Válče! Nevídat!